Vítejte na kanále For Speedy Boss. Dneska tady mám tenhle ten Planet Dog Orbita Snoop. Je to interaktivní hračka pro pejsky. Je úplně nová, ještě jsme ji nepoužili. Tak se na to pojďme podívat, co s tím Brexy udělá. Máme tady tuto hračku, je úplně nová, Brexy ještě nikdy neviděla, tak uvidíme, jestli se s tím poradí. Nebyla úplně nejlevnější, překvapuje mě, jak je hodně měkká. Myslím si, že pro pejsky, kteří jsou trošku kousači, tohle to asi úplně vhodný nebude, protože si myslím, že to jako úplně nevydrží. Ale Brexy kousač není, takže by to nějakou dobu třeba mohlo vydržet. Tak, mám tady připravený pamlsky. Mám tady vícero typů, protože úplně nevím, jaký tam budou nejvhodnější, tak aby to nebylo jako úplně moc jednoduchý a zároveň aby to nebylo úplně moc těžký. No a vlastně princip je, že se to takhle otočí. Dobře, tak. Teď se tam dají ty pamlsky. Já tam mám takhle nějaký pamlsky. Mám tady třeba i jako mrazem sušený maso, který obecně jako nedávám do těch interaktivních hraček, protože má vysokou hodnotu, tak mi to přijde škoda dávat jako do interaktivní hračky, ale má to docela zajímavou velikost, takže aby jsme věděli co a jak, tak jsem to tady použil. Já tady mám takhle sušené kostičky, takhle nějaký pamlsky jsou od Platina, tak uvidíme. Tak, teď se takhle zadělá. No. Takže jako nevím, jestli bych to třeba neměla ještě. Asi ne. No nic. Tak, dobře. Vyzkoušíme. Brexinko? Můžeš. No, co to je, viď? Už se nám to sype. Tak si nám zmizela z záběru, jak jsem musela takhle přendat zpátky. Ano, ale stejně to nejde natáčet s ní, protože evidentně. Takže varianta koulení a evidentně se tak moc se to z toho fakt jako nesype. Mně to přišlo, že ta díra je hodně velká a se tam teda vysypaly dva najednou, ale ne, nevypadlo ti tam, tady máš. Jo, takže obecně asi ty velký budou těžší z toho dostat, protože ten nevypad ještě ani jeden. Jo, tak ano, prosím tě, vem si to. Potřebuješ pomoc? Jo. Chceš mi to dát? Jo, tak pomůžeme pejskovi, ano. Takže po 4 minutách usilovné práce jí tam zůstal jeden ten velký kousek, ten se mi nakonec pomohla vyndat, protože už si přišla o pomoc, že tam teď už nic nemáš k blížku. No. Jinak, asi je to docela pěkná hračka. Co bylo pro ní docela obtížné, bylo, když se takhle, to zase zvrátím zpátky, když se to otočilo takhle, tak pokud máte pejska, který nerad používá packy, tak samozřejmě to s tímhletím bude mít problém, protože do huby to úplně nešlo vzít ani Brexuly a to zase není až tak maličkatá. A pokud prostě pejsek do toho nedrapne, tak to neotočí. Takže to jenom bych určitě zase jako klasicky každou interaktivní hračku bych tohleto nenechávala bez dozoru. A pokud uvidíte, že prostě to pejska frustruje, tak bych určitě s tím něco dělala, pejskovi pomohla, zlehčila to třeba tím, že tam dám víc pamlsků a podobně. Tak, ještě takový krátký, rychlý srovnání s toplem. Tohle to je ten větší. Bročko, že tam není. Tohle je ten menší, takže vidět, že to je prostě něco velikostně mezi tím. Ale zatímco Westpol Topl je fakt pevný, jakože ano, trošku takhle jako silou jako to jde, tak tohle to je opravdu hodně měkký. Tohle je fakt měkoučký, je to tenoučkej silikon nebo něco podobného. Jako myslím si, že to opravdu moc dlouho nějakým kousačům prostě nevydrží. Jo, je to opravdu tenoulinký, je to fakt vidět, jak je to tenký.
Ale zase díky tomu prostě tohle, když vám narazí do nábytku nějakého skleněného třeba, tak jako to asi nebude úplně ideál. Tohle to asi může narážet kam chce. Zároveň pejskům, který mají rádi míčky, tohle to určitě bude připomínat míček, protože to v podstatě jako skoro míček je. Takže zase pokud máte pejska, který je úplně jako šílený z míčku, tak tohle třeba nebude úplně dobrá varianta. Tohle asi bude trošičku lepší, protože to se prostě chová míň jako míček. Tohle opravdu i docela jako odskakuje. Takže může to být výhoda, může to být nevýhoda. Objednala jsem na Amazonu s dopravou zdarma. Stálo to asi 350 Kč, jakože výrazně levnější, než za kolik se to pořídí u nás, proto jsem to brala přes Amazon. A možná to tak nevyznělo, ale vlastně se mi ta hračka jako fakt líbí, protože Brexy není teda žádný kousač, míčky, míček? Na míčky sice reaguje, ale jako nemagoří z toho úplně. Takže docela se mi to líbilo, že se s tím docela hodně pohrála, až na konci, když jsem měla opravdu jenom ten jeden velký kousek, který se dokonce na nějakou dobu zarazil tady v tom hořejšku. Tak až na ten konec, kdy si teda přišla o pomoc a já jsem jí pomohla, tak to vlastně zvládla celý sama, zabralo to několik minut, což je na těch pár pamusků, co jsem mi tam dala, docela fajn. Určitě jí topl, když dám takhle ty dva dohromady, tak to jí určitě trvá díl, ale zase to prostě nejde dělat jako úplně denně nebo prostě třeba v obden, protože to už je na ní fakt jako hodně těžký a prostě jsou situace, kdy si myslím, že to není úplně vhodný jí takhle jakoby dávat něco takhle těžkého, že prostě každý máme jako, i my máme prostě jako slabší a silnější dny a někdy prostě si dáme sudoku jedničku a někdy si dáme sudoku trojku, tak prostě není to o tom, že bych každý den prostě dávala takhle těžkou interaktivní hračku. A do těch situací, kdy nebudu dávat tohle, mi tohle to přijde fakt fajn. A velká výhoda je, že teda nepotřebuju dvě, protože ono, když si vezmete tady, kolik stojí takhle dva, abyste s toho udělali pořádný hlavolam, a tady má to vlastně jeden a je to taky dva v jednom. Takže tohle je možná jako fakt docela fajn varianta, i pokud máte pejska, který prostě není vyloženě kousač, jako je třeba tady Brexy. Pro Brexy si myslím, že to je ideální velikost. Brexy má nějakých 14 kg aktuálně, 43 cm v kohoutku, takže jenom tak pro referenci. Asi pro menší pejsky relativně v pohodě, ale hlídat, aby se tam nezaseknul čumáček, pokud by měli fakt malý čumáček, a to potom ještě vyzkouším časem na šeltičce. Pro větší pejsky, no zvažte. A pokud vím, tak dělají jenom jednu velikost. Takže tak. Tak, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že pro vás bylo užitečné. Pokud tomu tak bylo, budu ráda, když mi dáte like a odběr. A budu ráda, když do komentářů napíšete třeba, jakou hračku byste chtěli otestovat. A já ji pořídím a otestuju. Tak, mějte se fajn.